Ahojte lidi, dneska tady budeme ochutnávat fizzy drink. Tak nalí to. Já to zatím jenom svrhnu. No tak jdeme ochutnat. Dobrý. A teď si nalijeme sobě. Já si naliju svůj. A to je to. Tak. Tak jdeme to. Hele, fizzy, jestli toto vidíš, tak se ti fakt povedl ten fizzy drink. A ten tvůj bych přirovnal taková Fanta s ananasem. No tady toto přijde mému kámošovi jako Fanta s ananasem. No, Fanta s ananasem, ale mi to přijde jako normální tropik a to zase jako přímo malinovka. Jak malinovka, úplně totál. No právě to je malinovka. Tak čau ty lidi, ať se vám daří.